Tady to bolí. Ne, to je dobrý. Ne. Tady to bolí. Tady bude babičku. Babičku, tam budeš mít. To nebude mi modrý. David, blondýna, mi dala facku. Dej mi na pěti, vole. A ty mě víš, že to. Ty musíš přitáhnout pak tu svoji. A ty nepíš, vole. Blbě, nemůžu tam, vole, ty vole. Hej, ale já tak budu mít jako modřinu, vole. Vole, Míšáš to stojí jahodou. Ty vole, ty promiň. Blondě, ty malej, vole. Hej, ty vole, buď na mě hnusná. Na to ovanej, vole. No, asi za to můžu, vole, když jsi dělal, bych nebyl líka. Celý to. Začneme. Začneme. Jo. Ty nekoku. Ne, ti vidí ty průhy. Hej, malinko. Hej, ty vole. Ale vidíš, že to jde. Hej, jdi mi napít. Ale facku mě vole zrobila. Jo, nepůplila ty. Já musím na záchod. Ne, to se ještě nenapila. Tak já musíme to taky nebere. Jo, pecka. To nepočala, jo. Já jsem opět normální. A my jsme už právě. Tak to takovou, ty vole. Piču, ty vole, všichni tady jsme. Kamera vám, to říká, táskaj. Volíme. Neblinkej. Zubínka tam. Poblízkala, nebo a pak mi dej nalitej. Ty nalitá, ty vole. Já jsem úplně normální. Úplně, ale já tam počkej, alespoň mě papírový, papírový kapesník. Neblej, vole. Já vodku v nose. Šňupeš? Pečko. Tak mimo v nose. To máme taky jenom zkusit. Nebo a prdelí prej to dám. Hele, já si něco může. Hele, já vám něco přijdu ukázat. Onko. Co? Dobře. Nechoď tam, vole. Ty vole, Alčo. Já jdu pro překvapení. Ne, nechci ty vole. Hej, ale já teď udělám šířlivou. A mě to jde, ale. Alpá paprika. Alkofleky. Ty papriko, Prejdu jsou alkofleky. Co dělá? Bryš. Ne, že tě bude zítra na vrchu špatně. Pobleju ti zádo. Nebleješ, že ne? Ne. Fuj, já jdu pryč. To by bylo růžovo-oranžový. Budeme vyžírat jahodu, chápeš to? Jaká je barva, když se smíchá růžová s oranžovou? Růžová s oranžovou. Růžovo-oranžová. Hej. Já si dlanknu a pak dělám. Můžu zrát. Počkej. Dej mi, já svaču. Ještě rád krvu. A mě v tom říct. Kde se to dobrý? Čerti. No to bylo. Spooky do nesíky. Tam se to mám taky, ty to mám taky. To mám já mám taky. To je čirau. Ty polita. Já musím na to. To mám to smátilo.
A hýbat rukama. Takhle nejsi zombie. Nečekaj těch nohou, vole. Jak zemřeš. Vy jste ty vole. Je to vždy připomíná naši devítku, která jsme tady ty vole zničili, co jsme to. To spíš. Aha, to by mohla. Jo. Ale já nejsem Harry Potter, abych to udělala nevědělnou. Harry Potter. Harry Potter. To je nějaká hlídka, ne? Tak jedna zase dost prosím, druhá bude v kobrání. No to nepřijde. Ty za ně byl seděl, jak to... Hej, no nás to přijde, jak to úplně... No nás to přijde, jak dneska vystavit. Ty si to víš, že to je nemrslý. Já vidím živočičkou. Ale to je poznalej, vole. Tak si budu mít tak, vole, bubu. To to vyžrala. Ne, já jsem to vyžrala. Ne, já ne. Ale jako vyžrali nám vodku. Vyžrali nám vodku. Mňauně. Neboj to má. Neboj to má. Nezvím. Jo? Tak tě nechvastej. Ten tajemství. Bazila na gynekologka. Jo, to bude zajímavé. Ty to úplně takhle. Ty máš super. Dělaj. Ne, ty máš dělat. To budeš mě přistát. Došla. Říkám, že to byla ona. To vyžrala. Podej ti koze, no jdi. Tak pojď se mnou. Nejdu. Říkám, podej ti koze. Pojď se mnou, jak vám nemůžu sama. Ona mi kurva. Miloš, musíš tam jít, to právě Miloš tam šuká, že? Já tam byla. Ještě mi už nepojď. Pojď, prosím mě, pojď na sebou. Pojď, já nechodím. Jdu spát. Jdu taky.